Ahoj, ahoj, ahoj. Takže taky jsem byl nominovaný k soutěži Dát pivo na X. Nominoval mě kámoš David Vlk. Takže já si teď naliju tady z plechovky Gčko. Je to jenom 10, jestli to někomu nebude vadit, ale 11 jsem nesehnal. Koukám, že to nějak pení, tak snad počkáte. No a mezi tím si můžeme říct něco o Gamrinusu, je to dobrý pivo, je z Plzně. Moje nejoblíbenější, i když 11, ale bohužel, točený se mi kupovat nechtělo, tak tu mám jenom z plechu. Je vychlazený tak akorát, nemám rád pivo, když je studený, hlavně když ho piju na X. Takže jsem si ho vychladil a ohřál na teplotu, aby mi vyhovovala. A zkusím ho tady polknout, snad se mi to povede. Doufám, že mi budete držet palce, protože většina lidí tohle to dala. Ještě jsem neviděl nikoho, kdo by se ve videu poblil nebo podobně. Sice pár lidí nedopilo až do konce, ale to už je jejich věc, já jim to uznávám. Koukám, že pivo už se plní. Tady ještě můžete si zkontrolovat, že jde fakt o půl litra, abych nepodváděl. Vejde se nám to tam. Už to je. Tak a já jdu na to. Na zdraví. No, tak jsem z toho venku a nominovat bych chtěl k téhle pitomnosti hezky Kaška, Dana Čeledu a Tomáše Čakrta. Díky za shlédnutí. Dobrou noc.